Zapiš chovati. Tablet, jeden tablet tvých papy. A co hořčici? No to kurča. Já to není papír, ten skočí kovnech. V kamnech. Proč mám rozkopnout? Proč? Rozkopně to, já to nechci, aby to tady bylo. A či to je? Nevím. Nevím. Takhle, budeme se bavit jakoby logicky. Já si myslím, že se neštítíte. Proč to nevypiješ? To je ladilé. To není moje. Ale proč to nevypiješ? No to není moje. No tak, ale proč to budu rozkopávat? Tak a vy teďkon, Libros má trest a mělo to takzvaně velice nahnuté. Myslím si, že kdyby teď Monča neřekla vrať se, tak jsem tady prostě se už nevrátil. Byl jsem fakt rozčílený. Byl jsem rozčílený. To znamená, že vy teď tady můžete něco říct fanouškům a já ti koupím to, co jste si řekli. To znamená, že... Fanoušku, já vás pozdravu, Libroza. A hlavně řekněte ještě Vozejcku. Vozejcku, jestli bude... Alešku, můžu pozdravit teďka, já mám dobrou paměť. Máš tady kameru. Tomáše, Vojtu, Libros... Filipa, bylo jim 16. Byli tady dneska? Nechoďte sem, vole, takové mladiství. Jak jsi byl Karlovy Vary. Jo, nechoďte sem, prosím vás. Ale byli tady. Ale co nechodí, jim říkám. Že to je kravina sem chodí prostě, víš co? Nechodí, se neboje, akurát chodí, když je tady... Já vím, ale teď, kdo by tady byl, nějaký fety, pičoviny, nechoďte sem, nikdo, mladiství, prosím vás. No, on to nemá rád. Co to teď Libros děláš, přesně? Já tady mal říčko, si dávám. Jo, to je fakt total, tyvo. Ale uděláme zkoušku. Jestli, Mončo, jestli to zítra nebude, jak jsme se domlouvali, nechám tady tu občanku a to půjdu. Je jeho věc, ale ještě nechci dělat. Ale jste tady spolu, tak zkus se o to nějak taky postarat. Pojď, že ten člověk je nesvéprávný. A to nejsou moje peníze. Hele, ať to je, neskoďte tu kameru. Nepojď se na záchod? Ne, nepojď se. Ani nahodou, Aleš. Oni zase nepřijdou, ne? Tábor na kotvou. A ta barak není špatný. No tady je v pohodě, já neříkám. Aleši, ty se jdeš oběsit, ne? No asi jo, z vás, ale. Chudák, Aleš. Já mám něco použít. A musíš počkat na Aleša, Libore, tak já zapalím čaj. Preboha, vidíš, říkal jsi, že nemáš být totálu, podívej se na sebe. Já nejsem totálu. Libore, promiň. Ukážeš mi ty ruce, když máš rád, debile. Jo. Doma černější. Dobrý, nebudu ti mluvit, ale teďka šel. Šel, víš, co zpěl? Marian Čekovský. No, šel a co dal? A to nás zpěl Maria Duchovský, který umřel, ne? Samozřejmě, no, já vím takové věci. Ale musíš počkat. Moni, kurva, nech mě domluvit. A zklamal si ho, Aleše, co jsi udělal teďka? Dobrý, tak mluv. No, já tě poslouchám. Já se divím, že neřekl, že smrdí. Já už to nevadil, ještě byl, nasral si ho výpad. Nasral. Ty mu říkáš, dej mi občanku. Čo, kdyby si šel, proč se... Nestaraj se o mě. Budu. Nestaraj se o mě. Kdyby si šel sám, do toho dochodu už nemáš nic. Chápeš tomu? Tak tam musím jít zítra. Ale s tobou půjde. Tam sám nepůjde, já tě zabiju na místě. Ty můžeš zabíjet sama sebe. Nepůjdeš tam sám. Ne. Ty můžu rozkazovat. Ano. Nemaj na to. Libro, nejde o alkohol. Nejde o alkohol. Dobrý, kolik bereš? Na jeden den, ale mě ti... 68 korun. Dobrý, mě to je ne... 68? Nestresuj. Daj mi napít. Nestresuj mi peníze. Dáš mi napít, ale máš mě rád? Ako nemáš mě pady, prosím. Tak do mě nestrkej, furt do mě strkáte, buzerán do mě strká. Vy do mě strkáte, všichni do mě strkáte, nechte mě na pokoj. A do tebe já strká? Sedím. Kdo se o mě opíral? Já ne? Já sedím tady. Tak já to pokoji. Libor, ty si nemůžeš. No víš, kde máš víčko, mě řekněte. To dopiju, na co mě víčko. Kurbe, to do mě srkat. A do to ty víš, já tady sedím. Jsem padal. Libor, přestan chlastat. Aspoň ne. Na chvíli, půl na... Ty přestan chlastat. A já se umím chovat. Ne. Ty... Ne, neumíš. Ale jo. Skvěle se se mnou bavíš. Mě do píči. A potom Pardubická kurva, ty pičo, ty zde. No vidíš, a teďka já jsem za tebe srkla, ne? To je debilní židla, víš? No vidíš, tak co mluvíš takový keci? Nezajímáš mě. Dojebal jsi si to sám. Ode se pryč. Teď tě naloží a můžeš odjet. No, zaplatí, že to bylo jivat, víš? Bylo dobrý. Víš to? Trikrát. Otevři ti kamna. To, já nebudu plaškovat to kamen. A jenom. Jo. Ne, nebo to smrdí, to ten čuč. Ne? Čuč. No ne na to, Libore, to už ani nebo. Ty by na dřevo. No, nejdu.
jsem ještě slušná. Tam nic nehoří. A to nebude jít. Bude ti v noci zima zas, je? A mě zima není, ale bude presne se chovat slušně. Tam máš kameru. Potáhneš odsud, já tě tady nechci. Ne. Já zhodej s nima. Ještě na beruška. Co ona mi dělá tady? Ty jsi ještě jiná. Pravdě, čeho jsem tebe stará? No, ty jsou mě stará. Já jsem jich stará, že mi koupíš jídlo. Či jsou mě stará? Tak víš co? Toj, na to jídlo ti jebu. Či jsou mě stará? Ty, čím jsou mě stará? Dobrý, dobrý, stačí mi to. Aha. Či jsou mě stará? Dobrý. Už nic nechci. Ty mi dáš na jízku z jídla. Já to nejsem, to je za tvoje peníze. Já jsem jich celé beruška. Já jsem jich Žirka. Jo. Nech to bej, ty kamna. Ty nebudu hoře. Já jsem jich Žirka. Jo. Za tvoje peníze. A ty jsi takový hodný. Nezvinám na to, toho nemrý. Nervy nemám na to. A ty mě nezvinám na jídlo? Vypadni odsud. Nevypadnu. Vypadni. Ne, to si nepostal, to je tvoje tady. Já mu řeknu, ale co, tě vyženu. No to nevím, že ne, jsem udělal nic špatného. Odejdeš do piče odsud, já už tě na tebe nemám ne? Nervy. Kdo ne. Na tebe má nervy? Kdo? Tak mě praši tady. Nedělej psycholožku. Kundo zasraná. Už já tě zavřou. Mrtko špinavá. Je mi to rádio? Na, ale bez baterek, baterky jsou moje. To jsem kupoval já od Blanky za 40 Kč. Jak chceš? Hej! Tam je kamera, nech mi být. Ano. Ano, za 40 Kč od Michalze jsem si půjčila. No. Hm? Ano. Tady dostanu, no, tak co mi to je? Ne. Radio nemůže spolit tam Aleš kameru. To by si chtěl dát. Nebude, no. Hm. Já víš, že jo. Jsi to, že je v prase. Ty bývej, ti to je čísko. Kundo. Pochcená se chcela zas. Ano, jsem. A co jako? To je moja věc. To nevadí. Ne, nevadí. Ne. V životě mi to nevadí, ale nebude. Ty budeš spát venku, já nechci, aby se z té posta... Já jsem na svojí straně, ty máš svoji bochcanu. Ne. Ale máš. Libre, bude se hádat do piči. Dáš mi to? Co? Ty baterky. Nedám. Já jsem Monika, já jsem kurva, nejsem mrtka, nejsem zmrtka. Dáš mi ty dvě baterky. Ne, já mám jméno. Ne, prosím. Moni. Ne, Moni už... Prosím tě, daj... Moniko, daj mi ty dvě baterky, prosím tě. Špatně ještě. Ani Simony, ani Mirka. Pani Doležová. Ne, ne. Ty jsi mrcha. Ne, ještě mám jedno jméno. Ještě jedno. Monika, Moni a dál, pokračujeme dál. Já nebudu poslouchat. Nemám. Baterky. Nemám. Ale ještě kupuj, za chvíli je tady. Halo. Za chvíli je tady, nešahej na mě, ti říkám. Dáš mi ty baterky. Nemám. Za chvíli je tady. Tak táhni k ním. A tak si zvěděl fresh radio, když má tady pochcana, kameru. Pochcana, pochcana, táhni k ním. A podívej se, jak chceš ty. Ty to chceli, že chcela. Proč mi Libere tak ubližuješ? Proč? Já ne. Ale jo. Ty ubližuješ druhým lidem. Já? Co dělám? Já jsem dala ty baterky. Já. Že jste vypadlo. A tak nemůže zapnout radio, když je tady kamera. Ty jo, nebo zapnout. No. Ale ještě koupí. Kokotorou, tam ba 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 ba. Debilka. Já jsem debilka, možná jo. Já si to přiznám, že jsem debilka. A debilka jsem nebyla. Když tady nebudu, tak debilka... Tak znovu, co zubažila dneska? A co? Dal jsi mi na to? Co zubažila? Já ti zába nebudu. Já už nechci o tebe nic. Jdeš do práce. Libor, já už o tebe nechci. Já beru každý měsíc důchod. Ale běž si vydělat. Neříkaj Aleš. Běž si vydělat. Dobrý, tak... Jo, se jí naprdeli, nedáš nic. Jenom chlastáš. Tak ti donese jídlo, se najedze, nechce nic. Jenom chlastáš. Nic jiného neděláš, jenom chlastáš. Jo. Tak ti donese, já nechci nic, chápeš tomu? Chápeš. Je to vždycky rychle převrátit. Jenom chlastáš. Dobrý chlastáš. Obezíš se. Jo. Já už nechci nic o tebe, Libor, to jídlo. Víš se ani rada? Bydvajdu. Tata mi ty říkal, že jsem Žirka. On mě neporodil, že mi vyčítal jídlo. Poradila tě, to je máma. Dáš mi pusu? Ne, nejdu piču, ale... Tak je nenávím.
nesnážím, to už táhne do piču. Ale vypadá, ale ještě jako zesnu. No, tak se ať vyčítáte jídlo každému. Já nevyčítám jídlo. Teďka se říká, že jsem jídlo. Neumíš uvařit nic. Neumíš. Umíš si v táboráku. Nebo k těm kokotům. Čo nevádilo, kde ti to říkal? Kde se z toho dostavila nohy? Chci, že jsi neměla, no. Takže... Nabrala jsem první výdě. Ale právě, že já jsem chodila a školy kratiště. Ale nechodila. Jak chodila ti? Jak ten Alf. Jak chodila mě. No. Vidíš, Aleši, ty tady necháš kameru. Ona nebude s tím mluvit. Nebude nikdy ona mluvit. Já ti už to uměl, jak to vypnu. Protože tady ta debilka neudělá nic. V životě mě neuvaří. Půjdu do ohladu. To můžeš tady zhodit ve svýdlu. No co? A je ten košík, já jsem ho sem nepřitáhnu, to nezajímá. No vidíš, já ti jsem nevíc. Dej si to, no. Já ti nebudu vyžírat samozřejmě. Právě, že ne. Ty to ozad? Nechci. Já se půjde nechci. Já tě nebudu vyžírat samozřejmě. Já se půjde podlel. Ty to nechci jde ozad. A ten košík tady. Na to, co sem tahaj. Kvůli tomu jsou problémy akorát. Já se ho nepřitáhnu. Dneska je den. Pondělí. Moni. Moni, řekni mi, co za den. Řekni mi, co za den. Halo. Řekni mi, co za den. Půjde? No pondělí. Protože nepřišli sociální pracovníci. Vidíme, ne? Protože nám rádi. Můj den je, ne? Tak on koupí, on mi to vyčte. Nebo tebe to... Já nechci, Libor, nic o tebe toho nechci z platu? Ne, já nechci nic. A, nebo jich brčet? Ne, já mám tady. Dělej. Já mám tady. Co tam máš? A mě to zajímá chlas? Já mám tady. No jo. To je za to, že peníze nezamluje. Dělej, breč. Já nebrečím. Protože mě uraží, že jsem jížírka. A to mě sere. A co jsi? Máš problém. Musíš žít tam, odkud přišlo. To mi vadí, že jim jídlo o tebe? Ne, to já jsem ti tu dala kůru, ty pičo. Úplně ode mě. Já nevím. No, vám vadí jídlo. Mě nezajímáš. Všichni jídlo vám vadí, musíte najíst. Jo, jo. Ale tam to ti nevadí. Dobrý, jděte. Tam to ti nevadí, co ti strkají. Co mi strkají? No. Tam už toho jsem nemala, Libor, nech mi být. Jo. A životě nedal. Já to s nima zbyla, tak ti strkali každej. No,
jo. Pravda bolí, víš. Já nech mi bej! Počkej, ty to jsi surda, ty... Nešaj už na mě. Já jsem Jiřka, já ti mě už ho řídla. A dneska to máš. To ti koupila, že to mají. Mě už to nic zajímá. No jo, a jsem se to pochopila. Ale teď mě bej. Jo, ani ty si mě ještě bej. Ani si mě ještě bej. Já nechci jíst. Kudy mě bedlo. Všichni čekají do i tata vyčtal do všichni. Já to nesnáším. No, já nesnáším tebe. Já vím, no. To z tebe já mám. Mě využíváš. Kurát. Kurát mě využíváš. Každý měsíc. Já nebudeš. Ty si vždycky dáš na člověka, který ty to už využilo. Jo. To teď je. No. Už jsi našel, který to využilo. A proto se poser a pochči. Máš dobrý lívanec. Jo. Dobrý den, přátelé. Dívejte se na tady tu kolegyni. Já už s ní nechci mít. Ona nechce se mnou nic mít. Já už taky ne. Já jsem Liboroza. Asi ne, už nebudu mít nic. Ona tam to, co má mezi nohama, to má jenom pro sebe. Protože si to dělá sama. Mě to nezajímá. Já jsem člověk. I když mi je 55, ale já se potřebuji pomilovat. Ona ne, protože řekne, já to nepotřebuji. Někde jde do hajzlu. A kdybyste nějaká holka, slečna chtěla přijet, přijete za mnou, nebo paní, to se s váma pomiluji. Kde byl tady balík do rovin. Co, už je hotová? Dneska uvidí. Aleši, kde seš? Kaufandu. No, pochopím. Anži, pochopila jsi to, že on jezdí furt do Kauflandu a že než se vrátí a tady to a tady to a já jsem pak úplně v toho. No nic. No tu manžel nemá ani čas na tebe? Proč? Vejky mě, proč? Anži, proč? Šášilku, proč? Mohli by čas? Moni. Moni! Nemohli by čas. To ducho mi leží na poště. Víš, co se zaskočilo? Už se hodil ten košík na zem. Já vím, že ty jsi to neudělal. Je potřeba, aby mohl projít, aby se potřebuji tak. A je to nezajímá. To by to taky nezajímá. Řekl jsem, že koupit to leťák a ty čoviny. To jsou to, jak bylo, já jsem nebyl
žádný. Ty půjdeš někdy dělat, jo? A jen neumíš chodit a ty půjdeš dělat? Co neumíš chodit? Kam pojedeš? Až do Mladé Boleslavy nebo do Pardubic nebo kam pojedeš? Do Kutné Hory? Nestarej se. A co tu mám starám? Málo se o tebe starám, ne? Já už nechci o tebe nic, Libor, nechci ani jídlo, nechci nic. A už začíná brečet. Ne, brečím, já nechci, ty mi vyčítáš jídlo, proč to děláš? Já ti nevyčítám jídlo. A ještě říkám jídlo. Neříkaj, že se o tebe nestarám. Ano, stará se, ale proč mi vyčítáš jídlo? Neboj se, já ti už neudělám. Ne, už mě dotykej. Ne, já vím, co tam máš. Ne, to je moja věc. Bezvážu. Ty mi vyčítáš jídlo, Libore. Ne. Já jsem i Žirka. Nepolím, v životě nepolím nikomu, akorát ten Jaskovi. Neuhybej teď, já ti neudělám. Ne, prostě ne. Já jsem již říkal Libore. Jo. Co se? Jo. Že mi dáš najít? Že mi dáš najít, to jsem již říkal? To mi nevadí. Uvědom si, že musíš na to mít něco. Dobrý, já už nechci. Já tě nebudu. To nemáš! No nemám nic, tady máš radio. Tak si odjeď. Co? Říkáš, že jdeš na Slovensko. Vypadla baterka, já se s tím posedu, ty vole. Proč to vyčítáš jídlo, Igor? Já ti nevyčítám jídlo. Ale vyčítá, já jsem říkal, že... Začínáš? Ale je to pravda. Tam je to natočené, co jsi mluvil, prosím tě. To je takové... Necháďme to. Nepouštěj to. Dej mi to. To není tvoje rady. Dej mi ty baterky. Nedám, to jsem kupala já za 40 Kč. Dej mi ty baterky. Polevu teď si umínám. A zkus, už si to udělal kolikrát. Nedám. Já ti kem nějak tobě. To si dalo radí. Nemusí chovat, už hovedu. Udělá se to kuráty. No právě, že já jsem tady zváš moc. Takže jo. Nedám ty baterky. No nedám. Já nejsem tvoja služka, nejsem tvoja kurva, nejsem tvoja minža. Nejsem ty baterky, to může rozkazovat koncentráku, ne mě. Ty baterky dám já. A ty odejde Aleš, teďka ty baterky tam dávat nebudu. Chceš mi koupit? Ne, já mám tady ještě baterky, on ti nekoupí. On mi koupí. Uvidíme. Jo. Uvidíme. Píčo. A píče, já mám na poště peníze, on to zaplatí všechno a on si to odebere. Však jo? Nebo si dneska... Přestaň mě, neser mě. Chceš kaučku dneska už rád. Neser mě. Jo, co se tě bojí, tam mi dej facku. Já se jdu na tebe. Dostala jsem malo, tak co? Ty se umlátíš sama. Já se umlatím na svoje nože, se pozvírám. A potom Moniku nebude znát. Nechoď. Pomluváš Aleši a všichni do kopy a teďka, co? Zas mi šuplakneš? Smrdíš. A ty vodíš. Ty se nechoď. Já ti tady nepotřebuji. A jsem tam Aleše, když mi ale řekne moč, odejdi a půjdu. A v životě mě uvidíš. To je dobře. V životě mě, já jsem tam Aleše. Komu roztáhne nohy? Já nikomu nepotřebuji roztáhnout nohy. Já nepotřebuji morda. Ty potřebuješ tak, hodíš čuráka či jího. Libore, držu moráči, ti říkám. Já ti plesknu. Co? Já nepotřebuji mordat. Ty se hodíš kvůli mě. Víme si, že jsem opisa tak čuráka, tak. Že jsi prás, to se nedělá. To je zdravý. O, to jo, mě ne. Tak jsi tam do města. Bereš ducho, tak si zaplat za kurvy, ne? Oni to platí peníze, ne? Ty jsi tam mě vytáhnout. Ne, oni ti zaplatí. Já nejsem kurva, chápeš? Když budu chtít, tak ti dám. Když nechci, tak ti nedám. Víš, já nechci od tebe už nic. Nechtěj. Já mám jinou. Ale počkej, tak mě, a kde je? Tak mě tady doveď. Já ji chci vidět. Ty nepotřebuješ vidět.
A ty sám, bohužel. Ale tě nechce vidět. Ne? A koho máš? Míšu? Teda kluži čuráky, ta mrtka je navýmaná. Míša, mě zajímá Míša. Ne, a kdo? Tak mi ukáž tu dětku. Tak mi ukáž. Při sám bohu, já odejdu, když on, a kdyby mě aj znala, tak já odejdu pryč. Tak půjdu do piči. Jo. Tak si tady mám na tu postel, která se mnou bude. Nikdo se mnou nebude. A? Mě je zajímá. Teď ti všechno je skončilo, ještě začneme. Když jsi na chvastu, já nejsem na chvastu, ještě začneme, myslím to tam a tam dám. Ty tady! Ten vozej, kdo jsem nás přitáhl. Liborosa! Ten vozejš? No tu tady. Ten vozej, kdo jsem přitáhl. Včera někdo, já nevím. Tam jsou další ještě dva vyházený. Do kamera, hele. Dobře. Jak tam je nahoře, nevím kolik jich tam je, vepředu tam jich je, tam jsou nějaký ženský, nebo všechno. Ty vole lidi, normálně já jsem včera měl takovou radost, že jsme se nějak domluvili, že tady Liboros bude ready, bude převlečený, budeme vařit všechno a já sem přijdu a Liboros je v největší nečistotě, co jsem ho kdy v životě viděl. Jak kdybys to dělal na schvál, kámo. My se bavíme normálně v klidu, tohle to, si, to je moje, jenomže abych tady vůbec s tebou mohl mluvit. Ty obrovský smrdíš, kámo. Obrovský, chápeš to? To je extrém. Dneska vedeš ty, kámo, asi tak o 68%. Ona je třikrát nebo čtyřikrát pochcená. No, zvenku nevypadá jako ty? Jo, ji nevidím. Ty jsi i zevnitř rozsekanej, ty jsi vevnitř jsi hotovej. Zevnitř, takže ti to ukážu. 54 korun v akci. Kolik zejde tady budete k toho leťáku? Já nevím, on říkal, že jsem... Hoď to do kamen hnedka, vole. Já jsem jí říkal, že si nemám brát nic. Hoď to do kamen, to je jedna věc. Jo. Jo, a to zase budu poslouchat. Alíky na alíky. Já jsem si tam přijedu, Liboros, protože ty jsi dneska vole vyfetovaný. Já jsem si tam přijedu, Liboros. A ty si to... Ty budeš v čistotě. Já jsem jí žírka. Pokud tady nebudeš, je to furt dochovat s tebou, Liboros. Vyžírka, nevyžírka. Pokud nebudeš čistý, nebudeš umytej, nebudeš celečenej. Já to užilím, to 5 kilo. Dám ti tady občanku a běž si svojí cestou. To je prostě extrém. Na, tady je kuře. To je jeho. No není moje, já to nejím. To je prostě nafetovaný. Já jsem říkal, že budem vařit. Na, Monče, vem si to, já teď nebudu tady čekat, já jdu za svou dcerou. Já vím. Má holku, malou. Vlázní, vole. Nebo Liborose. To jsi, vole, fakt posral. Horčice. Jinak včera jste mě dvoje cíkat, už nemáte nic, jo. Ta spotřeba je extrémní. Já jsem myslel, že prostě se vydrží celý měsíc s důchodem. Nic. Co? No ne, ty ne, ale já si myslím, že vám s tím pomůžu, že Muča bude vařit, jak jsme se o tom bavili. No. Nebudeme kupovat kraviny, osvěžovače vzduchu a tady ty kraviny. No, vaří, ne. Já? Mhm. A nemaký, prosím, dělat na mě. Ta ruka je extrémní. Špinavá, extrémně, kámo. Chápeš to, ty vole? No, ještě, dáme za tebou. Co? Dáme za tebou. 88. 68. Tak, já ti ještě řeknu, kolik to stálo. Mě to nezajímá tady. Co tě nezajímá, Liboros? Ty to zdej z mých peněz. Já vím, ale... Tak abys tak... viděl, kolik jsem ti utratil peněz. Tak si to... Tebe nic nezajímá, Liboros. Já nevím. Koukám, co tě zajímá, vole, kromě chlastu? Ty. Co tě zajímá? Ty, protože se nás staráš. Jo, ale brzo, jestli to tak bude, tak to skončí, to starání. A půjdeš si svojí cestou, kámo, bys tam chodit sám na ten důchod a všechno, protože to je extrémní. Zapalovač jsem se vracel 12 korun zapalovač. 177 plus 12 korun. To je nějakých 200 a 295, takže 500 mám, jo? 500 mám u tebe. Protože já jsem prostě dal jsem ti tady litr, abych to nemusel řešit a je tady zbylo 500. To znamená, že zítra mu to je 500. Jo. A jestli to zítra nebude Liboros, tak musíme to vymyslet. Musíme jít na poštu. A kdo to teď vysabotoval? Kdo? Ona to sabotuje. Monča to vysabotoval. Monča je špinavá, je to Monči důchod, ona měla jít na poštu, ne? Jo. Liboros, jsi dneska vyfetovaný. Bohužel dneska se s tobou nedá bavit. Vyfetoval. Jsi vyfetovaný, jsi na... Bohužel, ale dneska se s tobou nedá hovořit normálně. Ale říkám, Liboros, pokud zítra to bude v tomto stylu, tak to uděláme radikálně. Tohle to není možný, kámo. Teď si vem, Liboros, podívej se na sebe, kdyby jsi šel na poštu. Já jsem ožratý, já to vím. Ne, no, a ty jsi na poštu, to. Kámo? Není ti stydno? Je. To je extrém. Víš, co mi už řekla maminka? To je extrém. Víš, co mi už řekla maminka? Ne. Je špír. A co umí? Ty jsi šikom. Nebudu utíkat, mě zajet tvoje maminka a už je mrtvá. Je mě bičku. Je to tak, Aleši, je to tak.
Říkat, že máš chodit čistý, podívej se, bereš drogy, Nemám žádný drogy. Ne, už jsi měl, ještě raz si bereš drogu a na tebe seru. Co bys potřeboval? Ještě raz. Co bys potřeboval? Drogy mu daj. Převykni se. Kupuj drogy. Převykni se, já bych to dělal, že jsi zafety prášky, vy jste, Liboros jsi minimálně zvláštní. Zítra přijdu, Liboros, jsem zvědavý, jestli to splníš. Splní to, Mončo? Nesplníš. Ale ještě já děkujem. Nemám slov dneska. On to musí se to, ukrát a tady se to musíš vyhnout. Já neříkám ty. Ať se o to směru předazí. Čuj. Já už jsem načichal z toho smrdu. Nespí po sobě. Nevím, co tady nakecali, ale prostě v kávičku, jestli se nažral nějakého fetu, vole, což je možný, že mu tam vole přinesli. Nachlastaný, nafetovaný a v totálu. Vám jste pochopili, vole, jsem chodil ještě nějaký mladiství, jsem vole, nechoďte, neblázněte lidi, neblázněte je. Jsem z toho pípl svoje konzervován, nicméně já tady jdu na hrádko, zpět, jestli tam budu mít ten závěros. A dneska si dám trošičku free, vole. Pojedu s mojí Sašenkou na procházku, najím se, pustil hned do karavánáčku. A uvidíme ty posole. Už jsem byl opravdu dneska rozhodnut, že mu to nechám a pak bych sem přišel. Samozřejmě bych sem přišel podívat se třeba za den, za dva, za tři. Ležel by tady v totálu, pochcanej, posranej, všechno možný. Neměl by u sebe ani jednu korunu československou. A viděli jste, byl tady Carlos, až takový v pohodě a najednou se všichni zjevili, že jo? Všichni věděli, že mají důchodost, oni mě vidějí, jak jedu užovkou, oni to vidějí, že jo. Teď mě taky viděli, že všichni, tam je partička. To znamená, že na jednu stranu by je Liborosček a přišel o všechen důchod, to je logičen. Což by mě jakoby mrzelo, ale jako co máš kámo dělat? V tomhle tom stavu já tady nemám traktor s válníkem a na tom hnuj, aby se tam mohl lehnout. Kdybych to tady měl, jak tam může přijít na poštu? Jak by tam šel, aby se vůbec někdo set na tu poštu? Kdyby to musel normálně tu poštu pak zavřít? Nic, jedu si trošku dát odpočinkos a uvidíme zítra. Nechal jsem mu tam hadry, jo? Nechal jsem mu tam hadry, všechny. Co jsem tam ještě nechal? Viděli jste, že jsem se koupil, jo? Nestalo to jakoby tolik, ale víš jak. Kurče, ono jako vycač, a jakoby fakt si za kilo nebo to, ale okej. Okay. Mohli se mít jako normálně, žít jakoby relativně normální neherci. Prostě by Monča vařila, ale Monča taky chlastá. Nebo no comment, lidé. Není pomoci, bohužel není pomoci jako. Není pomoci. A uvidíme, jak se všechno vyvine. Jako přiznám se, že samotně mi to zajímá, co Ryžániček vymyslel. To jsme ještě findy, tady tu, ty, to byly časy výposlené. Ty časy, ty jo. Se nevrátí. Nikdy se nevrátí pohádka mládí. Ty jo, ty mám peníze z Austrálie, kámo. Tak to mi neříkej, že já tady mám peníze z Austrálie. Fakt, že jo. Sleduj to. Já mám tady úžasný suvenýr z Austrálie, peníze z Austrálie. A mám tady ještě takový ten zámeček, který jsem měl vlastně v Melbourne, na té skřínce. Jak jsem odcházel, tak jsem si dal prostě na pomátku ten zámeček, který jsem tam koupil. A mám tady toto z Austrálie. Teď jsem tady našel, že tady mám u té Desinfection. Chápeš to? Ty jo. Austrálie, to byl masakr. Ty jo, vyposlej. Zase, když se teď, jakoby teď uvědomím všechno, tak nějak. No, píče. No, tak nějak. Že jedna jsou, vole, dvě, jo. Tak jenom si třeba, kde já jsem všude byl, že jo, co jsem prožil, co jsem třeba teď, co se teď prožil, jenom třeba tu sobotu, že jo. Ta cesta, závody si všechno a... Co tady prožívají herci, že jo?
Jako já říkám, můžu si to sami, jo, ale... A jednu stranu jako lituji, jo, prostě. A pak vždycky si to jako vidíš, že mi to rozhledí v palici, tam přijde jsem nasraný, když to vidím, a pak mi to rozhledí v palici a vidím právě, vidím třeba ročinka, že jo, že zdravě, vidím Sašenku, že jo, ženu, zvířátka, všechny. A pak přijdu na jiný myšlenky, zašičuji mě to jako. Takže já jdu na Hrádko, stop si, já nevím, procházku a těším se na výšku z kočárku sem, ty bosové. Já jsem to a to a. Co to říkáš, Mončo? No, co to je? Voila, voila.